Krásný den, já vás všechny zdravím u nového vlogu. Kamerku beru asi po 14 dnech, tak je to trošku nezvyk, ale měla jsem ty vlogy trošku napřed a měla jsem teďka víc práce celkově. Doufám, že to jaro bude i takový jako nabitější, nejenom prací, ale i nějakýma zážitkama a tak. Jestli správně počítám, tak by tenhle vlog měl být na první jarní den, takže doufám, že si ho užijete, že ho budete mít hezký. A myslím si, že jaro je mnohem vhodnější příležitost k nějaký třeba změně nebo odlehčení jídelníčku než leden a tak, jak si většina z nás dává předsevzetí. Tak jsem si říkala, že bych na moje kuchařky mohla dát teďka s kódem jaro. Slevu bude platit nejspíš do konce března a musím si to ještě víc promyslet, ale mě to teďka tak napadlo, takže vám to pak napíšu všechno dolů do infoboxu a jestli potřebujete třeba nějakou inspiraci na vaření a hodila by se vám slevička, tak to můžete teďka využít. No a já se jdu asi pustit do snídaně, ať začneme nějak hezky ten den, nastartujeme a můžu frčet dál. Včera jsem namočila chia semínka na chia pudding, je to jenom v ovesném mlíku s troškou vanilky a čekankovým syrupem, takže to si dneska dáme. Já miluju ten chia pudding tady s tím kokosovým probiotickým jogurtem, ale nalče tam dáme jenom malinko, on je přece jen takový jako dost kyselý. Myslím si, že jsem se k němu trošku musela projíst. Já si tam dám trošku víc a navrch si ještě dáme jahůdky. A miluju tyhle ty snídaně, který si prostě večer nachystáte a ráno to máte za minutku hotový. Tak s lečinkou děláte si trošku místo na snídani. Je v samolepkovém království. Dobrou chuť. Mirát, já jsem se z nákupu, tak jsem si říkala, že vám ukážu, co jsem koupila, protože mám pocit, že jsem vám dlouho žádný nákup neukazovala. Zapomněla jsem teda svoje pitlíky, takže jsem dneska za ostudu a celkově vím, že to není úplně lokální, sezónní, blablabla, ale je to prostě takovej real nákup. Byla jsem s Nalčou, takže tam je i pár věcí, které bych třeba sama nekoupila. Mražený hrášek jsem vzala, tofu tempeh, vzala jsem i nějaký sýry. My to někdy nejíme, pak se třeba děláme pizzu nebo tousty, tak to se prostě doma neskazí. A vzala jsem tuhle tu avokádovou majonézu na nějaký salát, do tortily fajn, taky párky, Nalča chtěla nějaký ochucený jogurt, já jsem zase chtěla tenhle ten původně mandlovej, neměli, tak jsem vzala zpět kokosovej, potom tady jsou jahody, gnoče, Meganka přiběhla, a rajčátka, humus, avokáda měli v akci, tak jsem vzala, potom tady je nějaká sterilovaná cizrna, a fazole v tomatě, to jsem vzala, protože to měli v akci, to nevím, jestli budeme tenhle týden jíst. Potom tady je jeden tuňák, ten od Garden Gourmet, to jsme fakt dlouho neměli, takže to jsem si říkala, že jsme zase mohli dát. Taky tady mám kimči, dokonce i na melon mě Nalča přemluvila. Banány, pomeranče, jabka, nějaký pečivo jsem vzala. Rendě má hlavně rád polníček, mango měli taky v akci, přišlo mi krásný, tak doufám, že bude dobrý. Mrkev a asi jsem nějakou zeleninu nepojmenovala. Ale to jste tak nějak viděli. V tuhle chvíli máme ledničku skoro prázdnou, takže si myslím, že tak fajn na doplnění. Samozřejmě máme spoustu trvanlivých potravin, takže to není jako co sníme za týden, ale myslím si, že to ovoce a zelenina by takhle tak nějak plus nějaký zásoby z mrazáku mohly vyjít třeba na ten týden. Stavili jsme se i v zahradnictví a vzala jsem nějaký macešky. Tentokrát jenom 3 kelímky, protože minule jsem podle mě dávala tady do toho truhlíku 3 takhle a samostatně a oni se pak úplně jako navzájem udusili, protože se hodně rozrostly, takže je dám trošku pomenší. A navíc jsem z nějakých truhlíků, na který sněžilo a byly tam loni rajčata, ale se tam nafoukaly semínka macešek, našla takových pár rostlinek, taky zkusím zapíchat k tomu a budu muset zjistit, jak to s nima je, protože takhle bych se mohla pěstovat furt do kolečka a nemusela každý jaro kupovat. Já jsem tady naschválila ten igelit, aby ta hlína, protože ona je trošku mokrá, nebyla úplně všude. Patrně. No to je hodně kořínků. A ono se to právě bude šířit, ono teďka to bude vypadat tak chudě, ale já si myslím, že to bude dobrý. Tak počkej, ještě potřeba... No takhle spousta kořenů. To zajusaj tu hlínu, co tam dali. No, potřebujeme asi trošku víc hlíny, viď? Tak já... Co ty na to? Jo? Já. Tak ukáž, tak už se nám tam vejde. Můžu? Aha. Tak lají tam dáme? Jo. No to jo, ale... Rečata se množej ne pomocí kořínku, ale pomocí právě toho, víš? Semínek. Jo.
Ale i pomocí kořenů. Hele, nalej se tady takhle trošku kolem. Tak, hotovo. Super. Tak. Dobrý. Můžeš zkusit jeden pověsit. Je to těžký, viď? Já to jo, pověsím. Jo, tak ty... Hodinu takovou kousky, můžu mít... Jo, takhle je to v pořádku, ne, slečna? Já bych řekla, že ty se to mohla dát. No ale, no dobře, tak jo. A sebe, ty ochu. Dobře. Oběd dneska hodně rychlý a jednoduchý. Tohle jsou těstoviny z červený čočky. A tady to je pesto, který jsem dělala o víkendu, takže to jenom smíchám. A máme to rádi vždycky s tou semínkovou posypkou a zjistila jsem, nebo oříškovou, semínkovou a zjistila jsem, že ji nemáme. Takže jsem tady dala různý mix oříšků. Rozmixuju to a pak to ještě smíchám s lahutkovým droždím a konopnýma semínkama. Poměry vám nechám dole, odkaz na recept, co mám na Instagramu. A ještě trošku soli, to jenom promícháme, je to výborný, takhle na všechny těstoviny, saláty a tak, však už to ode mě asi znáte. Pod tou posypkou už mi ty těstoviny skoro ani nejsou vidět, ale je to super, takže určitě vyzkoušejte za 10 minut jídlo na stole. Když někdy vyhrabeme ještě trošku velikonoční dekorace, co máme, protože někdy máme ještě nějaké věci, tak tady máme různé větvičky a pak ty vajíčka, jak jsme vyráběli na keramice, tak jsme si a říkali... A takový hrepiovázy. Tak jsme si říkali, že bychom je mohli nastrkat tady do vázy a jenom je na to zavěsit. Ať už trošku přivoláváme to jaro a máme pocit, že se opravdu blíží. Ale zjistíme, jestli nejsou ty větvičky moc vysoký. Jsou hodně moc už vysoký. No, já myslím, že to je dobrý. I když bude každá trošku jiná, však tady to odděláme, protože tam pak dáme i trochu vody. A tohle? Tohle budeme muset oddělat asi tím. Mm-hmm. Může to zkusit? Jasně. Stříhaš? Jo. Hele, tak to vždycky navlíkneme, tady ten provázek by mohl už jít líp. Ten půjde těžko líp. Jo, zrnda. A jak to udělám, to nemusí mít nějaký dlouhý, viď? Třeba takhle? Takhle? Jo. Jsou stejný. Co ještě uděláme? Nevím, to ještě musíme vymyslet. Stříhám tady recepty na duben a kromě toho, že tyhle recepty budou právě tady na YouTube jako video, tak si o nich budeme povídat i v DM Live, což je živý vysílání DM Drogerie ve středu už, jsem tam pozvaná už po druhý. Bude to velikonoční speciál a moc se těším. Jsem samozřejmě už i zároveň trošku nervózní, ale můžete to určitě sledovat, ať už v té aplikaci, anebo třeba mojí zase výpravu do Českých Budějovic, což je takhle úplně přes celou Českou republiku, pro mě od vrchu dolů, třeba na Instagramu ve středu, takže to je jenom takovej teaser, co mě třeba teďka ještě do konce března čeká. Tak pověz, co jsme spolu nechávali tam kynout. Těsto? Jo. Těsto najídáš a takhle nádherně zvětšilo svůj objem. Já jsem našla nějaký možnosti, jak je umotat, tak to jdem teďka s Naučou zkusit. Uvidíme, jak nám to půjde, viď? No. Tačka, to tam vyklopíme. Tak to, já to, tak to ještě rozpůl. Jejdaš. Tak. Myslím, že mám bále takový žížolky, no. Já potřebuji možná trochu namočit nebo něco pomoučit. No, já myslím, já bych to moc právě nenamáčila. Podle mě to těsto je úplně nádherně vláč. Zkusíš nějak smotat. Viděla jsi ty obrázky, jak by to všel, jak šlo? Ale buď to kouky, buď to takhle můžeš ze dvou stran třeba motat, třeba takhle. Já si taky zkusím třeba tenhle vyválet. No tak válej, no, válej, válej. Nejdřív takhle vyuce trošku, abych to měla trošku už hotový. A nebo takhle proti sobě, že tohle na jednu stranu a tohle na druhou. Jak to? Takhle. A já si jeden udělám, takovýho štečka. Štečka udělám, dobře. Jsem překvapená, jaký všechny tvary jsme zvládli. Trošku jsem se inspirovala na internetu. Žádné složitosti to nejsou. Co ty máš další tady to? Jak se to jmenuje?
Myslíte, nám to sem ještě vejde? Takový rohlíček to je. Rohlíček, tak to dej tady doprostřed. Já možná něco dám radši ještě vedle na plech. A takhle vypadají po upečení. Já jsem je teda pekla na dva plechy, aby se mě nespojily dohromady, ale asi by se vešly i na jeden. No a ještě jeden takový tip, pokud se tam se vám opravdu takhle jako krásně leskly, tak je fajn je sice namazat před pečením, ale pak i po upečení, protože to pak udělá opravdu takovou úplně nádhernou barvičku. Dnešní svačina je tím pádem vyřešená, dám si tohohle velikonočního šneka s čajem. Myslím si, že šnek je super zvíře velikonoční, kam se hrabou nějaký králíci nebo zajíci. Chystali jsme se s Nalčou na procházku a na hřiště, ale začalo tam pršet, tak jsme si říkali, že asi dneska není ten správný den a necháme to třeba na zítra. Mně se to trošku hodí, ona teďka si hodně jako čte a dělá nějaký věci sama, teďka zrovna je ve vaně, tak jsem si říkala, že to využiju na nějakou práci, možná si dáme pak i nějakou krátkou pohádku, abych to tak nějak všechno zvládla, mám teďka hodně věcí rozdělených, takže potřebuji aspoň nějaký věci dotáhnout, abych neměla tu hlavu úplně tak moc roztříštěnou, takže jdu se do toho pustit. Já už tady posílám fotky na to vysílání a koukejte, jakou tady mám pomocnici. No, co koukáš? Já se z ní zblázním. Začali jsme ji takhle jako pouštět na gauč až v poslední nějaký době nebo na konci loňského roku. A teďka je schopná prostě tam fakt stát a třeba hodinu mě hypnotizovat, dokud ji tady nenarovnám tu deku a neřeknu, že může. No, tak mi to přijde takový roztomilý. Udělala jsem si už i večeři, měla jsem hroznou chuť na čerstvou zeleninu, tam mám různý zelený listí a rajčátka a tak jsem měla velkou chuť na kimči, takže jenom tím jsem to vlastně ochutila. Potom tam jsou oříšky, fazole, co jsem včera rozdělávala a byly potřeba sníst a tady mám namazaný takový jako knakebrot, nazvala bych to humusem, jsou to tyhle a jsou moc dobrý, možná že si pak dám ještě jeden. Dneska mě Nalča rozdrtila podle mě už tak pětkrát. No. Tak pomůžeš mě míchat? A z toho mám strašně velkou jadu. Já mám taky radost, že se ti daří. Tak já to zamíchám a jdem ještě hrát. Ten den zase utekl nějak rychle, ale byl moc fajn. Já doufám, že vás vlog bavil a ten příští, pokud bude přát počasí, tak by mohl být ze zahrádky. Už máme v plánu i o víkendu začít dávat trošku dohromady, by byla připravená na sezónu a i nějaký trošku novinky a úpravy, tak pokud klapne počasí, tak určitě pak se s váma zazdílím. Budu ráda, že mě budete sledovat na Instagramu a zase se uvidíme určitě příště u dalšího vlogu. Tak se mějte krásně. Ahoj.